Na zrkadlo tady centrála. Podle mých informací by naše cílová osoba měla být v tom baráku naproti. Jedničko, ozvi se. Opakuj, tady základna. Jednička, příjem. Co se sakra děje? Nějak jsi mě při té honičce vypadl. Asi rušička. Ten média je vychcenej. A co dostal z ho? No, jak bych ti to... Vrtulník je dole a média zřejmě taky. OK. Sice nemám nejmenší tušení, jak se ti to bez mých cenných a potřebných rad, bez kterých neuděláš ani krok, povedlo. Dobrá zpráva je, že tu lehčí část máš za sebou. Teda víceméně. Co to jako mělo být? Kde bere tolik životů? Zatímco ty se skochal pohledem na toho ubožáka, zjistil jsem si o něm pár informací. No a? Říká si Killer 007, je to VIP hráč. Nikdy si mi neřekli, že je tady nějaké VIP. Zavedli ho před pár týdny, vývojáři kašlou na aktualizace informací. Tak jako tak budeš muset projít tudy, obcházet tuhle misi by trvalo týdny, který nemáme. Ale teď vypadá jako ten sniper. Jo. Vývojáři měli omezený rozpočet, tak je tu pár zhodných postav. No vlastně, jich je tu spousta. Hej, kámo! Klid. Nechceš s ničím pomoct? A ty seš jako co? Reklama na Vares účty? Ha, děsně vtipný. A ty seš jako reklama na neomezený umrtí? Neprovokuj! Klidně střílej, není to zabnutej team kill. Fakt nechceš pomoct? Fajn. VIP hráči jsou idioti. Jo, všiml jsem si. Tak jo, uděláme to po tvým. Jen tak mimochodem, cílem téhle mise je zneškodnit všechny nepřátelé a osvobodit rukojmí. Ale nemusíš mít strach, váš cíl je nesmrtelný, takže mu pár střel do těla od tebe nijak neublíží.
Misi jsme splnili. Tak co s ní uděláme? Hele, něco ti ukážu. Hele, někdo mi tady nabízí kredity zadara. To se přeci neodmítá. Do prdele, zastav ho! Co to sakra bylo? Někdo se baví a rozesílá tyhle falešné nabídky. Ve skutečnosti je to ale balíček těch nejhorších cheatů a bohužel je tu anti-cheat. A kde teď je? V údolí ztracených hráčů.